Historie českého zločinu. Díl 32. Hra. Komentuje profesor Smejkal, soudní znalec v oborech ekonomika, kybernetika a kriminalistika. Dnes máme novou dobu. Jsou 90. léta a vše je řízeno počítačem. Jak vidíte na tomto grafu, dámy a pánové, vaše investice může mít až 200% zhodnocení do 2 let. Momentálně je ve hře asi 2 500 lidí a každý den přibývají další. Takže je zřejmé, že čím dříve do hry vstoupíte, tím více získáte. Dobře, ale kolik nás to bude stát? Informace o základním poplatku za vstup naleznete v informačních materiálech, ale je v minimální výši 40 000 korun. A samozřejmě, čím více investujete a čím déle vklad ve hře necháte, tím větší budete mít šanci na výhru. Byl to moc nobl hotel. A občerstvení tam bylo, no. Jeden pán hezky o tom mluvil. A že prý si sám v tomhle podniku hodně vydělal a my můžeme taky. Tak jsme si s manželem řekli, že to vyzkoušíme. Nám se peníze taky hodily. Komu taky ne. Musel jsem si sice půjčit od známých, abych měl na zaplacení vkladu, ale slibovali, že se mi brzo vklad zhodnotí. Peníze jsem potřeboval pro dceru na léčbu, leukémii. Podepsal jsem jim smlouvu. Kdybych věděl, že to bude největší chyba mýho života, nikdy bych to neudělal. Chci nahlásit trestný čin. Podvedli nás. Dobrý den, posaďte se, ano. Tak, co se stalo? Dali jsme jim s manželem všechny naše úspory. Podvedli nás. Říkali, že se nám investice vyplatí, vklad se zhodnotí, ale pak jsme si to rozmysleli a chtěli jsme peníze vrátit, ale teď nám nic nechtějí dát. Komu jste dali peníze? Investovali jsme do hry. Zlatý důchod se jmenuje. Tady je prospekt. Zlatý důchod? Zlatý důchod, investujte a zažijte klidné stáří. Až 200% zisk, vše řídí počítač. Kolik jste jim dali? 60 000. Byli tak přesvědčiví. Přesvědčiví být umějí. Vy jste jim tam podepsali smlouvu? No, ano. Hučili do nás asi hodinu a nakonec otevřeli šampus, že si jako připijeme. A když jsme odtamtud odcházeli, začalo nám to teprve vrtat hlavou, ale už bylo pozdě. Nejste jediná, paní Charvátová, kdo nám podobnou věc ohlásil. Vyšetřujeme už několik podobných případů. Chyťte je, darebáky. Jo, obírají slušní lidi o peníze. No, jo. Chtěli jsme si našetřit něco stranou na důchod a jet s mužem k moři. Takhle pojedeme maximálně do pískovny v Senohrabech. V letech 1990 až 1991 se v Čechách vynořilo několik desítek her, kterým se začalo lidově říkat letadla. Podstatou her bylo ve skutečnosti přerozdělování finančních prostředků, které v úvozovkách hráči do hry vložili, a to částečně ve prospěch dříve zařazených hráčů, částečně nebo většinou ve prospěch pořadatele. Což samozřejmě není dlouhodobě udržitelný model a v konečném výsledku musí hra nutně skončit ztrátou pro většinu hráčů, samozřejmě kromě těch na těch několika vybraných prvních místech. Nesmyslnost takových her lze odvodit mimo jiné výpočtem pomocí tzv. Geometrické řady, kdy pro model se 3 následovníky každého hráče by úspěšná a fungující hra musela mít po 20 kolech více než 5 miliard členů, a na další kolo by nestačil už ani počet všech obyvatel světa. Tak už tu máme 37 trestních oznámení. A všechny jsou jak přes kopírák. Podívejte se tady na ty letáky. Rothschildovka, zlatý pramen, velký zisk, zlatý důchod.
Všechny slibují zbohatnutí a zářný zítřky. A všechny jsou založené na pyramidovém systému. Vložíte peníze, ty dostanou hráči, kteří vstoupili do hry před vámi, a vy zase dostáváte peníze těch, co přijdou po vás. Pro 90% naivních účastníků hry je to podvod a těch 10% jsou většinou ti, kteří ten podvod organizují. Máme 2 roky po revoluci, tak co byste chtěl? Málo kdo z těch lidí v té euforii čekal, že svoboda má i tuhle odvrácenou tvář. Lidi jsou důvěřiví. Podvodníci jsou tu jako rybky ve vodě a navíc jsou to zdatní manipulátoři. Organizátoři dobře vědí, kde mají naše zákony slabiny a jak je obejít. Naše právo na tohle ještě není připraveno. Takže my na ně vlastně nemůžeme. Stíhat je za podvod asi nejde a bude těžké jim něco nezákonného dokázat. Zdravíčko, Sondo. Tak jsi zase udělal čas na tenis? Jak to jde? Jak vám... Teda vlastně nám. Letí to naše letadlo. Doktore, vypadá to, že povětrnostní podmínky jsou zatím příznivé. Odstartovali jsme na několika místech najednou a peníze se jen sypou. Tvou provizi ti brzo pošlu. Skvěle. Hele, jen se drž našich pravidel. Pak budeš v pohodě. Zjistil jsem, že nikde není jasně řečeno, jestli potřebuješ nějaký úřední povolení. Nemůžou tě stíhat za podvod. Provozování finanční hry zatím není trestně postižitelné. Říkám zatím, protože mezeru v zákoně brzy určitě objeví a zalepí nějakým dodatkem. Takže hele, leď dokud můžeš. Než se zmůžou na úpravu zákona, budu už nejspíš za vodou. Tak doktore, připrav se, mám podání. Out! Prošel jsem si materiály a podívejte se tady na ty 3 hry. Rothschildovka, lavina a zlatý důchod. Tváří se, že každou z nich provozuje jiný subjekt, ale myslím, že za nimi stojí jen jedna skupina lidí. Nebo jen jeden člověk. Vidíte? Všechny prospekty mají stejnou grafickou úpravu a tiskla je stejná tiskárna. To není náhoda. Jak dopadly výslechy svědků? Ještě nejsme u konce. Poškozených je už kolem 1000 a jsou už z celé republiky. Nabaluje se to jako sněhová koule. Vyslechnete 2 svědky a dalších 10 mezi tím přijde. No, a podařilo se něco zjistit? Třeba opakující se jméno, nebo jestli někdo nefotografoval na těch jejich akcích? U 2 z těch her se objevilo opakovaně jedno jméno. A jaké? Jiří Hájek, trvalým bydlištěm v Turnově. Inženýr Hájek šel na svoji hru. Vědecky byl to programátor. Využil svého vzdělání a rozhodl se do řízení hry zapojit počítač. Jednak samozřejmě proto, že slogan Vše řídí počítač se mu jevil marketingově velmi užitečný, ale jednak proto, že počítačové zpracování mu umožňovalo s průběhem hry manipulovat. Aby nalákal ještě více lidí, rozjel hned 3 hry současně, ale každá hra se tvářila, jako že ji provozuje někdo jiný. První hra se jmenovala Rothschildovka a měla skoro 2000 účastníků, přičemž se vybral takřka 1 000 000 korun. Hra Lavina měla jenom 200 účastníků, ale vzhledem k vyšším stupním částkám se vybrali 2 miliony. A konečně Zlatý důchod byl marketingově nejúspěšnější, neboť se přihlásilo více než 8000 hráčů a tržby činily takřka 10 000 000 korun. Tak si představte, že nás kontaktoval finanční úřad, který se z nějakého důvodu začal zajímat o příjmy pana Hájka. Myslíte toho našeho Hájka, který pilotuje ty letecké hry? Mm-hmm. Ano. Není úplně jasné, co je tím důvodem, proč se o něj finančáci zajímají, ale celou věc nám předali k šetření. Může to být jednoduché. Třeba mu na tu hru naletěl známý některé z úřednic. Finanční úřad jednoduše sečetl vykázané příjmy a výdaje pana Hájka a zjistilo se, že neodvedl daně, a to v objemu 500 000. Podívejte. Pane jo, má příjmy přes 13 milionů a ve skutečnosti uhradil daně jen z necelých 2. Takže bude obviněn z krácení daně. Alespoň tak. Na existenci her typu letadlo
reagoval zákonodárce novelou trestního zákona, a to vložením ustanovení paragrafu 250 nazvaného provozování nepoctivých her a sázek, který takovéto jednání postihoval. Když bylo jasné, že od roku 1992 nebude možno již hry typu letadla provozovat, tak inženýr Hájek rozeslal 10 000 účastníků svých her sdělení, že v důsledku změny zákona je nucen s koncem roku 1991 hry ukončit. O vracení peněz však taktně mlčel. Ty jsi ten Hájek? Co chcete? Co myslíš, že já se chci? Chci svoje prachy! Telefon nikdo nezvedá. A od té doby, co nám přišel dopis, že ta zatracená hra končí, jsme naše peníze ještě neviděli. Ne, nezvěte mi tady a přečtěte si pořádně. Přečtěte si pořádně smlouvu, že zákonná hra nemůže pokračovat. Smlouvu? Tak já vám nemůžu vyplatit žádnou výhru. Tak to teda nemladej, pojď sem. Tak, za ten rok, co jsme do toho vašeho podniku vrazili svoje prachy, jste mi podle výpisů, co jste mi posílali, měli zhodnotit. Jednou tolik. Takže naval prachy, nebo se neznamená. Je mi líto, pane, ale jste na špatné adrese. To tobě je líto, já jsem na špatné adrese. Takhle, to bylo před rokem řečí. Mazali jste nám všem met kolem huby, mávali kolem sebe grafama. Ale teďka se už za ně schovat nemůžeš. Teď už ne. Takže, týden na to, abys mi vrátil svůj základní vklad. Tak už jste to slyšel, pane kolego? Co pak? Zmlátili nám našeho pana podnikatele Hájka. Asi nějaký nespokojený hráč, že? Jo. Pan Hájek si poležel pár dní v nemocnici. Už je v domácím ošetřování, ale mám obavu, že se incident může opakovat. No, nedivil bych se, že by ještě někomu z těch 10 000 poškozených rupli nervy. No, nakonec budeme ještě muset našeho podvodníka chránit? Ne? Psal se rok 1993. Major Kohoutek, který případ vyšetřoval, dospěl k názoru, že vyslýchat 10 000 poškozených klasickou cestou, čili předvoláním a sepsáním protokolu, by bylo absolutně nereálné. Trvalo by to víc než 3 roky. Společně se svými kolegy vytvořili databázy všech účastníků her a přehled vkladů i výher. Pak ale začali z databáze generovat v podstatě automaticky žádosti na místní útvary policie po celé republice, aby svědci mohli být vyslechnuti v místech jejich bydliště. Tam všichni vyplnili připravený formulář. Procházel jsem si seznamy hráčů a narazil jsem na jednu zajímavou věc. Mezi osobami, které často vyhrávali vysoké částky, se opakují stále dokola ta samá jména. Koukám na to. Ondrák, aha, Matoušek, Matoušková, Zeman, Zemanová. Tak jsem se o to začal zajímat a dalším šetřením jsem zjistil, že jsou to všechno Hájkovi příbuzní a známí. Takže rodinný podnik a klub přátel pana Hájka. To by mohl být klíč pro trestní stíhání. To by mi, pane majore, udělalo velkou radost. Ten Previt má pocit, že na něj nemůžeme. Musíme se podívat i na ten systém hry a na ten jeho počítačový program, co měl hru řídit. Už jsem kontaktoval profesora Smejkala. Je to soudní znalec v oborech ekonomika, kybernetika a kriminalistika. Po analýze dokumentace bylo rozhodnuto o provedení domovní prohlídky v bydlišti a firmě inženýra Hájka. Protože byla důvodná obava, že podezřelý ve svém počítači může smazat veškeré důkazy, byla připravena organizovaná akce. Protože šlo o 2 místa, kde se mohly důkazy nalézat, bylo tedy třeba počítat s tím, že by někdo mohl informovat osoby na druhé adrese, že se něco děje. Obě prohlídky proto musely proběhnout současně. V určený den se tedy 2 týmy kriminalistů vydali na 2 adresy. Vyšetřovatel a znalec jeli do firmy, protože předpokládali, že počítač daty bude tam. A tým B jel do bydliště, kde se nacházel podezřelý. Tohle byla skvělá rána. Jsme za vodou a všechno proběhlo podle plánu. Hlavně díky tady našemu doktorovi práv. Díky! Hájku, Háječku, byl to skvělý nápad. A hlavně, bez možnosti postihu, je to prostě geniální. Hlásím, že tým B je na místě před domem podezřelého. Tým A už je také na místě. Dávám svolení k zahájení akce. Rozumím, jdeme na to. Policie, otevřete!
Kdo to otravuje? Zazor, jdi tam a pošli ho do háje. Policie, přišli jsme udělat domovní prohlídku. A jste vy? Povolení máte? Tady je soudní příkaz k prohlídce. Pánové, můžete prosím tu hudbu stišit? Máte doma počítač? Máme povolení k jeho prohledání a zajištění dat. Nemám! Všechny počítače jsou ve firmě. Inženýr Hájek tvrdil, že počítač doma nemá a že všechno je ve firmě. Ale stačil pohled do další místnosti a bylo vidět, že nemluví pravdu. Zadokumentovali jsme obsah počítače a zajistili počítač, diskety a další listiny. Pane Hájku, budete předveden na služebnu policie, kde budete vyslechnut. Vás ostatní prosím o předložení občanských průkazů. To jsou moji přátelé, ale švagr, jeho rodiče, můj právní zástupce. Jakým právem? Pan Hájek ani jeho přátelé se ničeho protiprávního nedopustili. Aha, vy jste doktor Dvořák, že? Také účastník hry, pokud vím. Z výkazů hry to nevypadá, že byste prodělal. Prosím další průkazy. Manželé Zemanovi, pan Matoušek, také úspěšní výherci. Podle výkazů jste všichni inkasovali velké částky. To je náhodička, co? Podezřelý byl umístěn do vazby a vyšetřovatel vyslýchal osoby, které se nacházely ve firmě a v bytě podezřelého v době prohlídek. Víme už něco o tom herním programu? Počítač oficiálně vedl průběh hry a rozhodoval o výsledcích. Soudní znalec už to prochází. Zatím víme, že Hájek měl jako jediný přístup do systému se všemi oprávněními, jen on znal všechna hesla a měl jako jediný možnost upravovat výsledky podle vlastního rozhodnutí. Podle opakovaných vysokých výher partičkyho příbuzných a známých to tak vypadá. Po dohodě s vyšetřovatelem jsem se rozhodl, že nasimulují průběh her tak, jak by měly proběhnout při dodržení inženýrem Hájkem vydaných pravidel. Nejsložitější na tom bylo interpretovat tato pravidla jednoznačným způsobem. Inženýr Hájek niž totiž uváděl mnoho nejasných formulací, nebo některé situace, které mohly nastat, pravidlech vůbec neřešil. Tak jsme dostali výsledky simulace hry. Zjistilo se sice, že souhrná čísla o počtech hráčů, příjmech a vyplacených výhrách odpovídají, ale co je velmi zajímavé, že vysoké výhry jsou vypláceny vždy stejným osobám. Myslíte naše známá jména Ondrák, Matoušek, Matoušková, Zeman, Zemanová? Ano, a dokonce i Hájkův poradce doktor Dvořák. Přitom v naprosté většině případů podle umístění v pyramidě hry neměli na výhru nárok. A co databáze účastníků a uhrazených vstupních poplatků? Z ní jasně vyplývá, že poplatek naši úspěšní výherci vůbec neuhradili. Přesto byli zařazeni do hry a získali výhry. Ale to se přece už dá ze strany pana Hájka definovat jako podvod. To ano. A potvrzuje se znovu staré lidové pravidlo o lidské nenažranosti. Když se někdo dostane k hodně velkému korytu, ještě přitom hlasitě mlaská. V lednu 1994 byli vyslechnuti Ondrák, Matoušek, Matoušková, Zeman a Zemanová a ti přiznali, že jako přátelé obviněného využili jeho nabídky a nechali se zapsat na čelná místa v hrách, aby mohli inkasovat peníze. Hájek přiznal, že programy byly vytvořeny na jeho požadavek tak, aby jen on jako takzvaný správce databáze mohl upravovat všechny údaje o hráčích, a to včetně výše a rozdělení výher. Pane Hájku, jste obviněn z trestného činu krácení daně podle paragrafu 148 trestního zákona a zároveň trestného činu podvodu podle paragrafu 250 trestního zákona. Jaký podvody? Jednalo se o podnikatelskou činnost, která byla v souladu se zákonem. Ale s počítačovým programem, který řídil hru, někdo manipuloval, a to jste mohl jen vy. Navíc, ve vaší firmě zůstávalo značné množství peněz, které se neobjevily ve výhrách hráčů ani v přiznaných příjmech finančním úřadu. Musel jsem kvůli novele zákona hru předčasně ukončit, to víte sám nejlíp. Proto lidé nemohli dostat peníze. A co ty vysoké částky z firemních peněz, které jste utratil i mimo jiné za vlastní dovolenou? To nebyla žádná dovolená, ale firemní briefing. Na Maledivách.
A s manželkou a dětmi? Nedodržoval jste nakonec ani ta pravidla, která jste sám vyhlásil. Do hry jste zařadil na přední místa osoby, které neuhradili ani vstupní poplatek. To mi nemůžete dokázat. Sami se nám přiznali. A proč třeba pan Matoušek dostal výhru 80 tisíc, když na něj podle pravidel neměla vůbec přijít řada? To je náhoda, všechno řídil počítač. To není náhoda. Máme i další důkazy, že jste manipuloval výhrami. Nedodržoval jste ani oficiálně vyhlášená herní pravidla. Tím jste uvedl účastníky hry v omyl a finančně je poškodil. Hrozí vám odnětí svobody až na 15 let. Vyšetřování se táhlo celých 8 let. Během vyšetřování přišel obviněný inženýr Hájek s vlastním výkladem pravidel a z nich odvozených výsledků jiných, než jaké byly uvedeny ve znaleckém posudku. Proto soud vrátil vyšetřovateli věc k dalšímu došetření. To se ale ukázalo jako nemožné, protože po 10 letech už původní data nebyla k dispozici. Z rozhodnutí státního zástupce byly totiž zabavené věci vráceny obviněnému a původní data, zajištěná při prohlídkách, u nikoho nezůstala. Takže provedení dalších analýz a případné vyvracení obhajoby obviněného nebylo možné. Vyšetřovatel proto na pokyn státního zástupce trestní stíhání zastavil a inženýr Hájek vyvázl bez trestu. Chtěli jsme si s mužem splnit sen a podívat se k moři, když už se může vycestovat za hranice. A ten pacholek nás okradl. Naše peníze už nikdy neuvidíme. Jako důchodci si už sotva něco našetříme. Prevít jeden, že se nestydí. A ještě ke všemu mu to prošlo. Od čeho tady ty soudy máme, když nechají po světě běhat zloděje? Mám nemocnou dceru. Všechny své úspory jsem tomu parchantovi dal, že se mi zhodnotěj, aby bylo na léčbu. Teď nemáme nic. Aspoň, že se mu stihnul dát přes hubu. Zasloužil si to. Za nás, za všechny. Tak jsme to zvládli. Prachy máme. Jsi na servisu. Říkal jsem ti, že to vyjde. Nic na tebe neměli. To bylo parádní. Jen ty daně jsem musel doplatit. A penále k tomu. Máš podání? To byl pro tebe pakatel. Hlavní je, že jsme za vodou. Tahle doba je zázračná. A požehnaná pro ty, co v ní dokážou lovit. Out! Zase něco vymyslíme. Naivních důvěřivců je pořád dost. Doháje, jak to hraješ. Vždyť je to zase out. Žádný out. To nebylo. Tohle nebylo. Tak si pojď podívat.